Marián Sklázeňský cestovatel Petr Bořil vás v naší reportáži tentokrát zavede do Kolína, aby vám představil kolínskou řeparskou drážku. Město Kolín leží na Labi a dokonce v rovině. A ta rovina, jak se zpívá v písničce, je pěkná a veliká. A protože to je úrodná půda, tak se tam odjakživa pěstovala řepa cukrovka. A tu řepu bylo potřeba dostat z pole a k tomu sloužila řepařská drážka. Kolínská řeparská drážka byla postavená již v roce 1894 a byla tak nejstarší řeparskou drážkou v Čechách. V 60. letech 20. století byl pak její provoz zrušen. Znovu obnovená část trasy a také muzejní expozice je pak v provozu od června roku 2007. A když se objevila inzerce, že ten den budou péct řepánky, neváhal jsem a už ráno jsem přišel do Sendražic. Co jsem viděl na peroně? Byly tam zatím opuštěné vagony, bylo tam pět bulev řepy cukrovky a v dálce ve výtopně se kouřilo z komínka. Sice se tam nesmělo, ale mě tam dovolili úplně všechno, byli velmi ochotní a viděl jsem tam, jak se vytápí krásná mašinka vyrobená v ČKD v Praze. Když byla mašinka dostatečně vytopená, vyjela ven a následně se musela celá promazat. A pak už jenom doplnili vodu, doplnili uhlí, připojili před už naplněný lidmi vlak a mohli jsme vyjet. Ale ještě něco se muselo udělat. Museli se koupit ty výborné řepánky. V této době již málo kdo ví, že řepánky jsou buchty plněné mákem, který je slazen namísto cukrem cukrovou řepou. A jeli jsme jako první spoj do Bíchor, to je asi 5 kilometrů, není to vůbec daleko. A po cestě byli bažanti, zajíci, srnčí, nikomu jsme nevadili, jenom ten chochol dýmu byl nad námi. V Bíchorech se mašinka musela vrátit na druhou stranu vlaku, a protože tam není točna, tak celou cestu zpátky se couvu, jak to je běžné na úzkorozchodných. Ta trať byla postavena před 126 lety a odtud vrozili právě řepu do velkého kolínského cukrovaru. Takže řepařská drážka. A jak to viděli děti? To je tady na těch několika obrázcích vidět. Ta jejich fantazie byla neskutečná.